Ahoj, vítám vás u nového videa. Denis, Karin a dneska jdeme dělat domácí KFC, takže uděláme stripsy a kurýto. Zlej řízek, vole. Zlej. Takže jdeme vzít kuřecí prsenka, umíjeme a nakrájíme na stripsíčky. To je pro vás pěkně pořádně. Ale tam nejde vidět to, za prvé, aby měl to maso mozory. A za druhé, oklokánek. Dělám teďka hrám ty stripsy, že jo? Takže takhle. Takhle. Nádhera. Perfektně. Počkej, ale vy se tady nelíbí to bílý, že jo? I když paní Karasová, to je paní, která bydlím, říká, že to bílý se prý vždycky jako vysmaží. Paní Karasová, nejsem si tím úplně jistý. Takže teď si naložíme maso. Maso dáme do misky, hned potom tam dáme vodu, pak tam dáme jednu lžíci bazalky, jednu lžíci baby grillu a pak tam dáme petku. Soli. Takže teďka tohle hodně. Lžíci baby grillu, lžíci bazalky a špetku soli. Tvaru. Já bych se to měla vyzkoušet, že jo, a zjistit, jestli je to OK. Co na to říkáš? Sůl. Jsem podržtaška. Tady určitě bych dala ještě sůl. Decentně. Decentně. Až. To už je lepší. A kdybyste to chtěli mít ostrý, což se hra ostrenáda má, tak tam můžeme přidat špetku kájenského pepře, přesně takhle. Teď přichází ta část, kdy maso necháme naložené hodinu a půl v ledničce. Takže to dáme takhle. Takže krok číslo dvě je, že si vezmeme tady tuhle tu mouku, tu nasypeme vlastně takhle jako do misky, my máme teda hrnec, protože misku bohužel nemáme, nevadí. Je to hladká mouka? Přesně, je to hladká mouka. Vychází to tak, že kdybyste měli třeba kilo a půl kuřecího prsa, tak dáme do toho půl kila mouky. Použijeme jednu lžíci tady tohle z té bazalky, hodíme dovnitř teďka takhle dvě lžíce červené sladké papriky, můžou být klidně vrchovaté, jedna, takhle jedeš druhá, super, máme to tam. Tak a teďka pokračujeme malou lžičkou, takhle si dáme kajenský pepř, ten si tam dáme jednu lžičku, už malou lžičku, ano, než tam dobře dávat lžici. Teďka tady máme baby grill, tu dáme taky takhle asi jednu a potom dáme vlastně špetku soli. Toho kajenského jsme si řekli, že tam dáme dvě a já to bych tam dala klidně jednu a uděláme to podle toho prostě, jak to budeme chtít mít ostrý, že jo. Tohle to máme ready a můžeme pokračovat dělej. Hele, takže teďka postupujeme dál a máme tady maso, jakoby nakrájené na ty stripsy a mouku, vajíčko a kukuřiční lupínky, takže ve všem to obalím a pak to tady naservíruji. Hele, a takhle jak jsme si udělali ten jeden strips, tak obalíme všechny ostatní úplně stejně. Stripsy máme obalený, je to všechno hotový. Poslední, co s těma stripsama musíme dělat, je hodíme je na pánev, hodíme tam olej, osmažíme to. To znamená, stripsy máme ready, dáme je na stranu a jdeme pokračovat na kurýto. Takže jdeme na kuřecí kurýto. Takže začneme masem, které si naporcujeme, potom namícháme mouku s tím vším kořením dohromady. Následně potom se tohle to krásné naporcované maso obalí v té nádherné mouce s tím vším kořením vlastně. No a přesně potom se to bude smažit a jak se to smaží, tak uděláme co? Trčíme si to pěkně do tortily. A tu tortu pak uděláme si, co? Pěkně tam na grilu zapečeme. Tak jdeme na to. Tak krájíme si to fuj. Tak, co se nám na tom asi nelíbí? Tak to nelíbí, dáme pryč.
A pěkně si to nakrájíme na kousíčky, jakože takhle. Takhle. Prostě se s tím vůbec, ale vůbec nepárejte, protože tohle to je co? Rychlovka. Další částí bude, že si nasypeme takhle mouku zase jakoby do misky, a.k.a. do hrnce. Do něj si potom dáme takhle kořeníčko a to sice papriku sladkou, to si tady použijeme jednu lžíci. Potom zase dáme jednu lžíci takhle grilovaného kuřete. No vlastně dvě. Teďka dáme jednu lžíci majoránky a to opravdu jenom jednu. A pak už použijeme lžičku. S tou lžičkou nabereme takhle jedenkrát zázvor, po druhý možná. Tak to by stačilo. A pak už dáme takhle jednu soli. A pak už jenom takhle decentně to prostě jenom potlačíme. Takže takhle to hezky promícháme a máme to hotový a připravený. Můžeme pokračovat dělej. Tak jo, hele, co jdu teďka udělat? Máme tady maso, máme tady strouhanku a máme tady prázdný talíř. Tak jo, beru tabasco, zaliju to maso a pak to první to smíchám. Maso máme obalené v tabasku a teďka hodíme to maso do mouky s tajnou směsí. Takže teď jdeme dělat co? Smažit. S čím? S olejem. A my potřebujeme celý olej. Takže teďka do toho vylijeme celou flašku toho oleje a musíme to nechat pořádně, ale opravdu pořádně rozpálit. A pak budeme pokračovat dělat. Jedeme na maximum. Jedeme, jak by řekl Ben? Jedu bomby. Takže teďka dokončíme naše úžasné výtečné stripsíky a to sice tak, že to vezmeme tohle s tou mojí oblíbenou nádobou a nenápadným a něžným způsobem to vložíme do tohoto oleje, ale to vypadá hodně stripsově. Tak jdeme vyzkoušet jeden z těch stripsíků, jestli už je to opravdu ready, protože zvenčí to vypadá naprosto dokonale. Počkat, to musíte foukat. Za mě super. Jo? Mě to chutnalo. Mhm. Romantika. Mhm. A opatrně. Ty vole. Mhm. Dobrý. Mhm. A jo, vlastně tady můžeš. Naše stripsíky už jsou hotový a jdeme je hodit takhle do trouby. Mezitím, než budeme mít připravené ještě kurito. Takže teďka přišla řada na maso na kurito, které jdeme osmažit v tom oleji, který už je extrémně rozehřátý a nechce na to čekat. Musíme kůrně. OK. Tohle by se vám nemělo dít doma? No, to určitě ne. To bude tím, že se to maso dalo na sebe. Ale ono se tam určitě nějak rozkulí, já mu věřím. Když tak ho rozkulíme, tak vevnitř. Jo. Nebo tam dala už klidně celé. Jo, dej tam všechno, to máme. Jako bude to v klidu, možná se to rozdělá, ale říkám, teďka moje poslední zkušenost a prostě ty masa se mi nechtěly od sebe odlepit. Takže jsme pak na talíři krajela, ale dobrý. Jdeme to vyzkoušet, jak je na tom tohle masičko. Ulala. Jo, vaše velice. Ježiš. To bylo určitě pro mě, že jo? Ano. Ty jo, kohle mi baví. Jo? Kolik bys tomu dala? 1 až 2. Dva. Dobrý! Při vaření je důležité mít čistý pracovní prostor. Takže co? Jdeme to tady zamíst. Žádný bordel. To nepřichází v úvahu. Nebíry jen kici, holčičko. Počkej, až já budu chrálovat. Máme hotový maso do kurita, máme tady sýr, barbecue omáčku a máme tady i tortilu. Akorát bylo pondělí, nebo natáčíme to v pondělí, kdy je státní svátek, samozřejmě nikdo z nás nenapadlo nakoupit včera. Takže jsme koupili krásně za kilo, ty vole, jednu tortilu.
dáte tortilu a zbytek udělají holky, protože nemůžu dělat všechno, víte co? A jelikož jsem teďka přišla na to, že tahle ta tortila je dost malá na tohle celé maso, takže to uděláme tak, že vytáhneme tohle to maso, pár kousků teda, protože jich je hodně, a rozkrajeme to na menší kousíčky, které následovně potom strčíme do tuhle tortily. A jestli si ukrojím nehet, tak mi je poplatíš. Koupíš mi nový prst. Přichází barbecue máčka, pan barbecue máčka. Vykejte mu. To spíš paní. Paní barbecueová. Teď následovně jde tohle to krásný masíško. Bude tam... Takhle to fakt vypadá, jo. Mm-hmm. Není tam tolik masa podle mě jako. No určitě. Ale to nevadí, to bude lepší tak, právě s víc masem. Špetku toho jenom. Teď tam dáme opět paní barbecueovou. Jenom tak jakože tak trošičku. A teď jde na řadu Mr. Sear. Já si teda miluju. A teď paní barbecueová nastoupila opět na scénu. Tak. Teď už jenom sklapne. Přesně takto. A jdeme na grill. Takže teďka vezmeme to krásné kurito do kurítova. To jdeme tady do grillu. Do kurítomatu. Do kurítomatu. Do kurítomatu. Ulala, Tefálka už s tím, co? Poradí. Jak dlouho to tam necháme v tom grillu? A necháme to tam zapíkat zhruba 2 minuty. Rychle, co se děje, Venice? Všechno se tu pálí, bráško. Sakra, nechali jsme tam 3 minuty. Sakra, ukáž, jak to vypadá? Italiano z papája. Jdeme nakrájet kurito. Ten wrap prostě stál vlastně ty vole stovku. Zase to bychom mohli koupit jak 10 tortil. No, taky. Takže se podělíme o jednu. Děkuju všem holkám vietnamským dalvím, že to udělali. No, šijem se zdravo. Všem můžem radši jíst, teda každou na modlitbu. Tak dobrou chuť. Začalo. Tak dobrou chuť. Tekáčce, a co jste dělali přímo podle nějakého receptu? Mm-hmm. Co jste našli? Vlastně domácí receptura. Je, ale fakt musím říct, že toto je lepší jak normální KFCčko. To se fakt nenáhradá, že? Válo. No. Jíte lidi, když vařím já, vždycky je to jízda. Moc dobrý to je. Hele, to kurito je fajn. To kurito je mega fatálo. To jsem ještě neskoušel. Kluky nevolevoli mě zub, vole. Nemůžu si to pořádně vychutnat, ale je to skvělý. Já už jsem plná. Já taky. Myslím, že se pak jako to. Jíte prážový. Já nemůžu, víš, já držím jen kus, takže... Jak dlouho to držíš? Hele, dneska je to 5. den, no. A chci až do středy, aby to byl týden. Dáte si ještě někdo to maso? Ne. Ne. A kámo, já úplně vím, jak se cítíš, hej. Ty mance. Mám jako dáši? Tady jsem dostala, že? A měla si aj tady toto? Ono to je trochu jiný, že tam tohle je dělaný v jiný tý strouhance. No. Tohle je jiný strouhance. Jo, ono je to trošku něco jiného, no, že mělo by tam být ty víš, Bobi, v čem jsem to dělal, ty jsi mě kontrolovala. A je to taky ty stripsy. Že? Mě to taky hodně a je to lepší než opravdu kážu. Že jo, že je normálně. Tak, jo, tak to mám radost. Ok, ale ne, dělali jste někdy v bistru. Moc mi chutnalo. Moc děkuju. Ne, to jsou studené nahoru. Tak jo, video máme za sebou. Dejte nám vědět do komentářů, jaký recept byste chtěli jako další. Instagramy holek máte v popisku, takže jim dejte follow vis, protože... Jaký bude další recept? McDonald's. Takže 5000 lajků, bude McDonald's a mějte se přesně tak, jak chcete. Ahoj.